Čero 19 vteřin před koncem základní hrací doby se postaral o rozuzlení druhého čtvrtfinálového zápasu, tak jaké to byly pocity? Skvěle, musím povedať, je to nádherný pocit, keď člověk sedí ten gól, potom se obzře po té tribuně a ľudia tam bláznia, takže pocity skvělé, ale myslím, že týmovo jsme to výborně zvládli, trpezlivo. Ta šance jsme mali, už len jsme museli trpezlivo počkat, komu to tam padne, hlavně dobře do defenzívy jsme chceli hrát a vyšlo to na mě, že já jsem byl ten šťastný strelec a jsme za to rádi. Jak bys tu akci popsal, protože už to pomalu vypadalo, že se půjde do prodloužení? No, tak nějak, byly tam nějaké kombinace okolo brány, potom tam, myslím, že Ráďa mi to nahrával spoza brány. Jeden z našich útočníků stiahol dvoch olomouckých hráčů v podstatě do bránkoviska a mně se tam otvoril priestor, tak jsem tam nakorčuloval a dal jsem hlavu dole. Vystřelil jsem to, čo nejsilnější jsem věděl a chvála Bohu, to tam padlo. Olomouc dneska hodně přeházela formace, tak jak se vám dneska hrála? Očekávali se třeba, že se trochu víc zatáhnou do té obrany, což dneska se ukázalo? Tak trenéři nás varovali, že to bude těžší zápas než ten prvý. A to sa aj naplnilo, ale myslím, že, jak som už spomínal, myslím, že sme hrali dobre, trpezlivo. Nechceli sme robiť nejaké veľké chyby alebo nejak hazardovať s tým pukom. Vedeli sme, že tie šance si vytvoríme. Čo sme si aj vytvorili, len sa nám ich nepodarilo využiť. A celkovo, v podstate sme nemali, myslím, že ani jedno vylúčenie. Možno jedno, neviem, možno ani jedno. Pecka, tak musíme hrať aj ďalej. V první třetině byl zápas přerušen, šli se do kabin dříve kvůli díře v ledu, tak jaké to pro vás bylo a třeba ovlivňovalo vás to na nějaké minuty potom, když jste se vrátili? Ani ne. Stalo se to už viackrát v extralige, jak víme. Jediné, co mi napadlo, že aby neprerušili ten zápas a nedohrávala jak mali tě vary s tím, těž s Olmikom, jak ten zápas prekladali k superovi, ale podarilo se jim to vyřešit během 20 minut, takže spravili lády, šli jsme ďalej. Bylo to pro vás potom ta druhá třetina třeba trochu náročnější tím, že se nehrálo jenom 20 minut, ale bylo to trochu delší? Tých 6 minut, to každý tam jde v podstatě na 2-3 střídania, to ubehne to rýchlo. Takže neviděl bych tam nějaký problém, že by nám to robilo nějaké problémy. Prostě jsme odohrali o 6 minut navíc a nějak jsme se s ním vyrovnali. V Pardubicích jste vybojovali oba dva body, tím, že se ještě to rozhodli takhle v závěru, tak může vám to psychicky pomoci dále do té série? Samozřejmě, chceli jsme být úspěšní v obou domácích zápasoch, lebo v Olmiku to bude velmi nepříjemné, ale chceme se poriadně nachystat, chceme hrát co nejlepší, urvat další nějaké body a připravit se na to. Že víme, že tam bude těžké a chceme se na to připravit, aby jsme tam odohrali dobré duely. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.